Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska si zařídíme terárium pro varana ostnoucasého. Napřed si z terárka vytáhneme dekoraci, odstraníme starou podestýlku a terárko vyčistíme a vytřeme. Terárko máme vyčištěný a můžeme pokračovat. Pořídil jsem si jílový substrát, z kterého by měl jít tvarovat ukryty, takže si teď namícháme takovou směs a pustíme se do práce. Z jílu jsem vytvořil takový hromádky, které jsem uplácal a vlastně na vytvoření vstupního otvoru a potom i toho prostoru vlastně v tom ukrytu použiju lžičku. Na výhřevní místo jsem vlastně použil kameny, které jsem naskládal na sebe. Podobně jsem to už měl předtím, takže můžete se podívat, jak to dopadlo. Tak nějak takhle to teď vypadá, já to nechám zatvrdnout, někde psali 3 dny, někde psali 6, takže prostě necháme to pár dní, necháme to vytvrdnout a pokračujeme dál. Ukryty už jsou tvrdý, když na to šáhnete na omak, není to úplně nějaký beton, ale je to dost podobný, jak když si šáhnete třeba v pískovcovém lomu na tu stěnu, jo? Je to takový jako
Není to úplně jak uplácený písek vyschlej, je to prostě o dost tvrdší, ale zase neočekávajte nějaký prostě beton. Ale jako tvrdý to je dost, doporučovali to spíš k drobnějším plazům, ale tenhle ten Varan Ostnolca Sej to nějak neponičil, takže nějakou tvrdost to prostě má. Pořídil jsem si substrát, teď vám sem hodím fotku, abyste viděli, o který se jedná. Ten použiju jako podestýlku, takže si to tam můžeme rovnou nasypat. Tak a tohle je finální verze zatím mýho terárka pro varana. Určitě si říkáte, proč tam nemám nějaký dřevo, nějaký větve a tak. A je to z toho důvodu, že napadl sníh, venku už prostě teď nic nenajdu, v obchodech nemají nic kloudného nebo jsem nenašel nic pěkného, takže vás prosím o radu, jaký dřevo, jaký větve používáte do terárií. Vrbu, dub nebo nějaký ovocný stromy. Určitě napište do komentářů, za každou informaci, za každou radu budu vděčný. Pro dnešní video je to všechno a doufám, že se vám líbilo. Budu určitě rád za like, za komentář, samozřejmě za váš odběr. Sledovat můžete i můj Instagram, Komar Dragons, odkaz bude pod videem v popisku a uvidíme se u dalšího videa. Díky, mějte se, ahoj.